A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych s radostí, ale i s úctou přivítal našeho prvního hosta, režiséra, který natočil celou sadu nejlepších českých komedií našeho filmového fondu, ale také muže, který výrazně ovlivnil moji hereckou kariéru. Pan režisér Václav Orlíček! Kdybyste tady náhodou někdo nevěděli, tak já mám jenom tak v rychlosti, můžu to vzít od kterýhokoliv roku, ale vezmu to tady. Od kterého roku to mám vzít? Od roku 66? Kdo chce zabít Jesse? 660. Utrefil jste dobře. Čili Kdo chce zabít Jesse, Konec agenta V40, Kaktus bomba letadlo, Pane vy jste vdova, Dívka na koštěti, Smrt si vybírá, Tři oříšky pro Popelku, Jak utopit doktora Mráčka, Dva muži hlásí příchod, Bouřlivé víno, Což takhle dát si špenát, Prince a večernice a tak dále. Je to zlatá. Jestli se nepletu, jich 27? No, 27, filmů. Ale chybí jich asi 4, ale to je jedno. To byly pohádky takové, které byly na objednávku vysloveně, takže už člověk těžko vymýšlel, co ještě, která pohádka ještě nebyla natočená, tak jsme si jednu vymysleli. Já jsem Macourkovi, s kterým jsem už se spolupracoval celá léta, tak jsem mu říkal, poslyš, ale teď je balet Labutí jezero, to přece musí být z nějaký pohádky, to musel někdo vymyslet. No a on to vymyslel, teďka nevím kdo, ale myslím, že bratr Puškina prostě vymyslel pohádku. No a my jsme z toho udělali film, který se jmenoval Jezerní královna. Ano, ano. Ale na druhou stranu takovou sadu moc lidí a režisérů v Česku a Československu nemá, protože ona ta komedie je velmi zvláštní disciplína. No, komedie je těžká disciplína, ale zase ohromně plodná v tom smyslu, že člověk poslouchá smíchy, který vlastně lidem daroval. Ano. A každý smích je kousek dobrýho života. Takže my jsme rádi dělali lidem radost a ještě jsme se krásně při tom bavili a ještě jsme za to byli placený. To je malej zázrak, ale já nevím, jestli víte, pane režisére, že první film, který já jsem v životě odmítnul jako herec, už jsem si říkal, že mám taky nějaký kredit, byla Dívka na koštěti. Protože jsem prozíravě poznal, že to je nekvalitní a řekl jsem, že v tom hrát nebudu a pak za mnou přišel pomocnej režisér, a ptal se mě na to, proč. Já jsem mu vysvětloval, že takhle debilní scénář jsem dlouho neměl. Jmenoval se Jaroslav Pour, ten můj pomocný režisér, bohužel už je po smrti. Ano, Jaroslav Pour. A on mě pak vysvětlil, že možná, že je určitá šance, že debilní jsem já. A poukazoval na to, že tenhle režisér to dělá trošku jinak. A já jsem mu říkal, tam jsou ohromně debilní ty scény s králíkama. Jak to tenhle režisér bude dělat jinak? A on mě říkal, on to udělá autenticky. Já jsem říkal, ty králíky? A on říkal, no, nechte se překvapit. No a mě dělalo dobře, že mě někdo přemlouvá, protože to se mi taky stalo poprvé. Tak jsem se, já blbec, nechal přemluvit a dobře jsem udělal. A nevím, jestli to víte, že já jsem to odřekl. Prosím tě, nemohli bychom to kanape otočit? Na druhou já stranu. Já slyším na levý uho rýku. Mohli bychom, museli bychom říct lidem, ať přijou zítra. A nebo že by šli k plátnu. Ale, nebo já bych si mohl sednout na druhou stranu. Ale prosím tě, ještě takový varování a současně dárek. My se známe strašný let. Já tě znám od tvých 11 nebo 12 let. Já jsem ti samozřejmě zvýše postavení režisér.
tykal a ty jsme vždycky hluboce vykal. A přišla doba, kdy já jsem si říkal, že je to blbý, když mi ten kluk takhle furt vyká, furt pane režisére. No tak pane režisére, to asi samozřejmě, ale já jsem říkal, prosím tě, tykej mi, já si se všema hercema tykám, proč bych si netykal, proč bys mi taky netykal. Já to vyžaduju. Dobře, já chci přátelskou atmosféru při natáčení, všichni si tykáme. Já uvedu malý příklad, třeba menší jednou žertoval, seděli jsme někde na mezi, čekali jsme na sluníčko, tam seděl vedle mě můj pomocný režisér Pour a Menšík tak ze zábavy na každýho složil nějakou krátkou básničku takovou, pár slovek. Říkal, já nevím, Orlíček, Koníček, no prostě jo, na každého něco. Najednou se podíval na toho Poura a napadlo ho, z kterých asi děur vylez Jarda Pour. Jarda Pour vyskočil a zavolal na Menšíka, ty vole, já jsem z Klatov. Tak já bych si na to teda připil, děkuji. Tak na zdraví. Je to pro mě pocit. Ale je pravda, že přátelská atmosféra tam byla vždycky. Na druhou stranu, tak pro mě to byl zážitek tam být na těch filmech, jenom protože tam byla vždycky ta nejlepší sada, která byla v Česku k mání. No, to je pravda. A vlastně ty titulky těch herců, to byla garance pro diváky, že bude sranda a ona byla teda skutečně. No, to byla tato parta, to byla jedna, oni se mezi sebou, Sovák s Menšíkem, Milda Kopecký, ten byl obzvlášť jízlivý a Sovák, no to byli prostě, že oslovený člověk by nejradši šel zastřelit, ale v zápětí mu to odpustil, protože se tomu musel sám zasmát taky, jak to bylo vtipný. No, ale tak ona samozřejmě komedie nezanikne, ty pořád něco chystáš taky, ne? No tak, chystám, ale váhám, poněvadž taky si člověk musí najít partnera, protože ona komedie nejde dost dobře, aby sám navymýšlel tu spoustu fórů. Mm. Na to museli být dva, kteří se provokujou a v tom my jsme byli úplně ideální dvojice s Macourkem. Já jsem k němu přijel, že jako budeme pracovat celý den, což jsme dělali teda pravidelně každý den. A říkal jsem, hele Miloši, já jsem dostal takovýhle nápad. A říkal, no tak to vysyp. Tak jsem mu to řekl. Teďka on vzal těch 30 stránek, co už měl napsaných. A říkal, no jo, ale tohle to je dobrý for, ale když ho tady uplatníme na tomhleto místě, tak je pravda, že ho můžeme potom tahnout až do konce filmu jako takzvaný Wandergag, či putovní elegrace. On vzal těch 30 stránek, takhle je hodil do koše a říkal, já to přepíšu. No. Skutečně, říkal, zavolej mi za 3 dny. Za 3 dny to měl hotový, už s tím novým nápadem a jeli jsme dál už až do konce. Mezitím ještě byl nějaký střed zase, Macourek byl trošku hysterik. Takže když jsem se přišel s novým nápadem, říkal jsem, prosím tě, už s ničím nechoď. Chodil takhle po pokoji, já jsem mu to řekl, co zamýšlím, a on vsteky se rozeběh a takhle kopnul do knihovničky, která měla takový ty dýhový dveře. Zvenku byl mahagon samozřejmě, byl to rám polepený překližkou. On to prokop tou bosou nohou, měl trepku, tu ztratil, prokop to a teďka ty pichlavý střepiny se mu tady zabudly nad kotníkem a on z toho nemohl ven tu nohu dostat. No tak já jsem informoval mě, kde najdu nejostřejší kuchyňský nůž, tak já jsem na kolenou odřezával ty špičky, abych mu tu nohu z toho dostal ven. On si to pak zalepil, šel s tím potom k doktorovi, nechal si to ošetřit, pak mě ukazoval nohu, to měl politou jódem úplně, protože on byl taky trošku hypochondrický. No ale, hele, tebe porazilo loni auto, nebo když, jo? No, stalo se. Že jo? No, dokonce na 7. ledna před Černým pivovarem na Karláku jdu na přechod po takhle tlustých bílých pruzích. No. Zleva v dálce vidím auto a šel jsem pomalu s tou holí a chodím. A dál nevím, co bylo. Pak jsem se probudil v sanitce
A to jsem jenom mě škrtil takový ten líbec, co mi dali na fouklej, tak jsem žádal toho, co tam seděl, nevím, jestli to byl saniták nebo lékař, aby mi to povolil, tak on mi to povolil. Pak jsem úplně ztratil všechno vědomí, poněvadž jsem měl dost těžký otřes mozku. Probudil jsem se na nemocniční posteli, venku svítilo slunce, protože byl leden, já jsem takhle zdvihnul hlavu a koukal jsem do kamery, nějakýho drzýho kameramana, který se protlačil kolem vrátnice a chtěl mít originální obrázek, jak se Orlíček probouzí z hlubokých mdlob nebo z narkózy teda. Takhle by tady zalitý oko krví, to by ještě nestačili ani umýt, a to se objevilo pak v nějakých novinách. A máš ty pojem nebo představu zhruba, kolik lidí vidělo ty tvoje filmy? No, mě se přihodilo loni o Vánocích, že dopoledne ozvalo se tam jméno Töpfr. A divně mi to znělo, já mu říkal, Tomáši, prosím tě, co blbneš, jak to mluvíš? A tam se ozvalo, spustil německy, tady je redaktor Töpfr z frankfurtské televize Hesensko, pan režisér Orlíček, já jsem říkal, ano, co si přejete, říkal, víte, já zrovna balím dárky, pojď, až to musím do večeře stihnout, mám vnoučata, mám spoustu příbuzných. No, říkal, no, prosím vás, já vás jenom poprosím, kdybyste zítra, já jsem říkal, ale to je štědrý den, říkal, to nevadí, to bude, hned to odbydeme. Já bych si dovolil vám položit, podívejte, já vám to vysvětlím. Vaší Popelku letos hraje 11 stanic v Německu. My s tím jdeme v jednotlivé spolkové země, prostě to skoro všechny. To tam mají povinný, ne? Nebo co? možná jo. No a říkal jsem tak dobře, no já s tím počkám. Přesně zazvonil telefon, říkal tak, právě vyjíždíme, budete mluvit do živého vysílání, mám pro vás těchto 7 otázek. Pouštíme, jedem. Položil první otázku. No já jsem se zvolna rozkecával, říkal, prosím vás, to stačí, druhá otázka. Takže ono se z toho stalo 3/4 hodiny živého vysílání v Německu. On to zdůvodnil tím, že oni jdou jako první, že to vysílají ráno, když jsou děti nervózní před tím stromečkem, aby seděli a koukali a uklidnili se, dívali se na obrazovku. No a takhle to prostě dopadlo. On mi pak volal, když to staly pracovní dny, tak volal, pane režisére, já mám pro vás dobrou zprávu. Já jsem teďka volal na Medienforschung, to je organizace, která sleduje sledovanost. Říkal, tak jenom v německy mluvících zemí vás na Štědrý den vidělo 82 milionů. Pane, jo. Václav Orlíček!